Tak, pánové, prostor je váš, terapie začne, až vy si řeknete, nikdo na vás nebude tlačit, je to vaše, jo? Je to trošku magické místo, takže možná tady byste mohli otevřít všechny věci, jo? Tak je to vaše, začněte si. Tak určitě, my teda jsme rádi, že aspoň někam jsme mohli posunout tenhle vztah pomocí naší nové terapie. A kdybyste kdykoliv chtěli, pánové, kdykoliv si vyříkat něco v soukromí zase mezi čtyřma stěnama, kde vás nebude otravovat nikdo zvenku, tak tady ta možnost proto je. Přesně tak, jsme moc rádi, že jste se naší terapie mlčením zúčastnili. Ano. Teď už klidně můžete začít mluvit. Jak říkáme, přesně. Řekněte si to teď, to všechno řekněte. Jasně. Tak v tom případě, že byste šli už domů, tam na recepci potom každý po dvojce nechte. Jo. A ano, otec první samozřejmě, jak jste si říkali už předtím. Můžete klidně odtančit. Co to jako je toto? Pěkný pruser. Tak já říkám, vole, sedněte si, mluvte, ne? Máte tady magický prostor. Ne, oni, podle mě oni to vzali opět do slova a přestali mluvit. Ale proč, vole, tady k tomu prostor si to říct, ne? Nebo... Ale když oni přestali mluvit, úplně jim to zůstane, nás budou žalovat. Oni prostě nebudou nikdy mluvit. To jsem zvedal, jak ty mi to vysvětlíš.